Čau, já jsem Lucky, vítám vás u nového videa z Brawl Stars. Tohle je video, nevím jaký díl, to budete mít dole v názvu videa. Dneska to je díl, kde vidíte můj chcicht, že já nevím, jak se to dělo, tak jsem prostě vymyslel takovou taktiku, ale no nech taktiku, spíš takovou blbost, nevím, jak to nazvat. A tohle je prostě Brawl Stars video, před kterým je můj chcicht. Jo, přesně tak. Tak, už se mi to tady fajně načítá. Tak jo, já vím, že to už jsem překonal hranici 6000 pohárků, už mám 6334 pohárků. Tady už mám 8-bita na 15. rangu, počkejte, já si otočím mobil. Tak. A dneska to je prostě další video z Brawl Stars. A já jsem až teďka přišel na tu novinku, že tady, když půjdete, tak si můžete dát prostě random kámoše do duo showdownu. Já mám teďka solo, tak já dám duo showdown. Vidíte, to je přes na chvilku. 3, 2, 1, blast off! Hrou vidíme, že máme. Oh, pro. Mr. P, to jsou, no, baby, to jsou takový ty vzácnější postavy a pokud na to nelíbne, tak bychom si tím mohli dát několik her z Dual Showdownu, anebo taky v nějakých jiných modech, co to jmenuji, jako Jengreba, tak chápete. Tohle je zase prostě takové video, no ne zase, to je prostě video, první video, ve kterém jste viděli můj psi. Jo, no, na Brawl Ball. To je díky. Tak. Na ten, jestli jo, tak ať si ji vezmu, protože 8-bit a ten, oni mají strašně dobré ultimatey. A takhle se prostě, já nebo řeknu, takhle se takhle to, chápete, lepí a zároveň mají větší damage. No vidíte, že to je vždycky jako pěkný, no ne, tak to ukážu. A si vezme toho nebo toho brawlera, tak prostě se lívne, protože já nevím proč. A tady teďka jsem se dal s kámošem, dám jak poprava, zdravím do videa Danku. No, už má 8000 něco toho jako tak, počkat, máš ten. Asi ne, že? Ten nemá. Škoda. Tak má na první hry. Doufám, že jako off screenu, jak jsem hrál, tak doufám, že většinou ty hry budou vítězné. Takže mapa bez toho. Bez Pavlu. Což teďka tohle moment pro mě je strašně těžké hrát. A promiňte, že mám trochu jiná, já tady mluvím s váma a nedávám pozor. Já jsem na nahle. Cože jsem chtěl říct? Už nevím. Jo. Že mi hlavě trochu jiný, protože já jsem na nahle, já nevím, co to se nevím všechny. Počkejte, já vám to na chvilku stopnu, ale zase jak, já vám to stopnu a jak je časté u mojich videí poslední dobou, tak tady dám nějakou pěknou písničku. Ej, co se děje? Ne, to nechci. Tady. First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been.
Lidi, napište do komentáře, jaký je váš nejoblíbenější brawler. Teď hned. Falta un
piensa, ese beso que siempre te prometí. Dame la culpa. Okay, I don't really, really wanna fight anymore. Te falta un beso, solamente te falta un beso, ese beso que siempre te prometí. Échame la culpa, solamente te falta un beso, solamente te falta un beso, ese beso que siempre te prometí. Échame la culpa. Já chytal nepky lidi. Ne, tak to nesmí být. Já nevím, koho si mám být. Tak lidi, tohle je pro dnešní video všecko. Nezapomeňte na tohle video hodit like, kdo mě ještě neodebírá, tak odběr. A sledujte mě na Instagramu a na TikToku. To budete mít dole v popisku videa. Tak, nevím, co už dál, tak čus.